Praze vznikne nová tramvajová trať v úseku nádraží Modřany-Komořany. Trať povede od stávajících zastávek nádraží Modřany podél Komořanské ulice směrem na jih až k ulici U Soutoku, kterou překříží. Je to tedy o tom, že dopravní podnik má za úkol připravit projektovou dokumentaci pro tuto investiční akci, zajistit EIA, zajistit povolení té akce a následně její realizaci. Když to dobře půjde, tak bychom měli začít v roce 2027 a hotovo by mělo být v roce 2029. Tramvajová trať tam měla vzniknout už v 80. letech s ohledem na chystané velké sídliště. Z plánu na výstavbu ale sešlo a to samé potkalo i tramvajovou trať. Teď v Komořanech v návaznosti na ukončení průmyslové výroby tedy bude docházet k revitalizaci brownfieldů, tím pádem dojde k masivní bytové výstavbě a to samozřejmě znamená i požadavky na dopravu. MHD je tam teď obsloužená pouze autobusy, ty mají často zpoždění kvůli přeplněné Komořanské, to znamená, kdyby se tam ještě postavili další byty, tak už by to ani kapacitně nedostačovalo. Je proto nutné zajistit novou tramvajovou trať, která umožní dostat se lidem do centra města pohodlnou, velkokapacitní, kolejovou a bezemisní dopravou, která bude zcela oddělená od automobilového provozu. Předpoklad je, že to bude stát zhruba 700 milionů korun a budeme se samozřejmě snažit využít i pro tuto akci dotace z Evropské unie, které budou aktuálně dostupné. Na trati o délce 2,6 km se počítá s 5 páry zastávek s pracovními názvy Modřanský cukrovar, Modřanské laguny, Nad Teplárnou, Komořany a Nové Komořany. Ondřej Švec, Televize Praha.